a o čem kecáme? Krámy s chlastem už ne. Přestala to být sranda, majitele jsou sami cizáci, Vietnamci, Korejci. Kurvišik moke. Neumí to ani anglicky, řekneš mu vysi pokladnu a on ani neví, o čem mluvíš, co s takovým kriplem? Takovýho vola můžeš jedině oddělat a ani za to vlastně nemůžeš. Víš, kolik může mít peněz takový cigán, ty skupino? Hoši, nic ve zlém, to není proti vám, já nejsem žádný rasista, pro mě cigán jak černo, lidi jsou lidi, to je jasné. Děláš machr... Víš, co je na té Evropě nejzvláštnější? Co? Ty drobný rozdíly. Teda mají tam to samé, jako máme tady, ale je to prostě jiný. Příklad? Hrušky, jabka. Kolik jich je? Kolik? 3, 4. Včetně toho našeho? To nevím. Takže to znamená, že jich tam taky může být 5. Může. To jsou klidní. Kde jsi klidní? To jsme klidní. Dělal jsi někdy masáž nohou? Ty mi budeš vykládat o masírování nohou, já jsem na to expert. A děláš to často? To bych řekl, mám vymakanou techniku a všechno, žádný lechtání, nic. A dělal bys takovou masáž chlapovi? Polipsy. Děláš to často? Nech toho. Já nevím, já už se s tebe potím, člověče, aj nařídit. Víš, jsem nějaký utahaný masáž nohou by bodla. Hele, přibrzdi, začínáš mi trochu srát.